Ne, moje vlasy jsou vždycky vidět, tak jsou strašný. To je můj největší problém na celém filmu Zákon lásky, jsou moje vlasy, jako. Ne, že se nepřijalo manželství pro všechny, tyjo. No, to už je přesně. Jo, a dobře, máš na to vinný skleničky. Já jsem si teďka zjistila, že když člověk to nealko nalívá do vinných skleniček, tak to chutná líp. Chutná, no. A já se vždycky jako s tím hostem ťuknu, tím to jako začne. Ale my, jak jsme jakoby ten národ těch jako alkoholiků, tak jsem se taky už setkala jako s tím, přece si nebudeme ťukat s vodou. Já říkám jako, žešmarja, proč ne? To je jako pozdrav. A víš, proč se ťuká? Odkud to přišlo? Netuším. To bylo ve středověku, když všichni měli ty různý nemoce, tak aby si jako dali najevo, že jsou všichni zdraví, tak si ťukli a ty voda, ta voda, ten nápoj se jako přelil z jednoho do druhého, nebo taky, že to není otrávený. Jakože opravdu, opravdu se přelil nebo jo. Obrazně? No, jako nejdřív asi opravdu, ale pak už to bylo jenom obrazný a bylo to vlastně gesto toho, nechci tě zabít a nemám žádnou nemoc. Dobře. Což je vlastně jako tak Adelo, stále asi platí. Já tě nechci zabít. A asi nevím, jestli nemám nějakou nemoc. Nebudeme si slibovat nesplnitelné, že? Marodila jsem přes víkend, tak snad už jsem jako clean. Tak jo? Na zdraví. Tak na zdraví. Už jsme si ťukli ještě. Už jsme si ťukli ještě jednou. Teď tímhle tím to začíná. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v Tranzu. A dnes je mým velmi vzácným hostem Adéla Horáková. Ahoj. Ahoj. Tohle opět není trans příběh, takže Adéla není trans žena. Jakoby, bohužel, sorry. Ale Adéla je žijící legenda. Ježišmarja. Adéla je výrazná postava českého LGBT aktivismu. A taková jedna z ústředních postav hnutí Jsme fér, který se snaží zasadit, ten hlavní cíl je zasadit se o manželství pro všechny. A o tom si tady dneska budeme povídat. Proto jsem se rozhodla rozhovor s Adélou zařadit tady do Tranzu a ne do toho mýho druhého kanálu TLK, protože manželství pro všechny se trans lidí velmi úzce týká. Tady máme ty případy, kdy vlastně není to moc obvyklý mezi těmi jako páry, kde se jeden z nich rozhodne pro tranzici, ale stává se, že ty vztahy i vydrží. A pak vlastně český stát nutí ty lidi k rozvodu, protože u nás není možný, aby dva muži nebo dvě ženy se byly prostě ve svazku manželském. Že? Ano, přesně tak. A vznikají takový jakoby šílený paradoxy, že třeba já osobně mám písmenko M v občance, a mám teď partnerku, přítelkyni a já teoreticky bych si ji mohla normálně vzít. Mohli bychom mít svatbu, přestože jsme jako by dvě ženy. Můžeme být dvě nevěsty a mít úplně prostě regulérní státem uznanou svatbu. A prostě vznikají tam takovýhle jako šílenosti a paradoxy. A je to jenom o tom jednom písmenku v občance vlastně celý. Mm-hmm. Jo. Tam na tom je hezky vidět ten paradox. No. Kterým ještě. Já dokonce, teď jsem si vzpomněla, že znám neznám teda osobně, ale slyšela jsem o jednom případu, kdy si transholka odjela udělat tu operaci do Thajska, kam se jako často jezdí, protože to sice stojí hodně peněz, ale ty výsledky jsou lepší než u nás. Menší rizika. A tady to před českými úřady zatajila. Právě z těchto těch důvodů. Mm-hmm. Jo, že si prostě dobrovolně, i když prostě vlastně splnila tu zákonnou podmínku českou, tak si dobrovolně nechala to M-ko v občance právě, aby nemusela podstupovat rozvod a nepřišla prostě o ty práva na děti a podobně. Což je šílený. Nám shodou okolností teďka někdo psal do Jsme fér právě v takové situaci pár, kde jeden z nich prochází tranzicí a nechtějí se vlastně rozejít. A ten stát je do toho nutí, takže určitě takové případy existují. Pro některé lidi se to vlastně potom vyplatí si to písmenko vlastně nechat. I z tohohle důvodu. Což ale jim potom v životě způsobuje zase další problémy, které nejsou vůbec nutné. Uh-huh. Adelo, ty jsi původním povoláním právnička, nebo asi i stávající, nebo děláš to Jsme fér, to děláš jako na plný úvazek, nebo to máš jenom takový jako hobby při práci? Ne. Jsem právnička je širší termín, advokátka je jakoby užší,
a vlastně většinu svého profesního života jsem strávila jako komerční advokátka, ale tu komerční advokaci jsem před pár lety trošku šoupla na vedlejší kolej, abych se mohla právě naplno věnovat Smefer. Takže právnička pořád, ale už neřeším nájemní smlouvy a joint ventures a closingy a transakce, ale řeším, kdo kde zase u nás napsal nějaký hate a jak nejlépe vysvětlit lidem, proč je to dobrá myšlenka, to manželství. A ty jsi nějak věnovala evropskému právu? Jsi někdy taky říkala? Na začátku úplně. Já jsem psala svoji diplomku na evropský právo, mě vždycky zajímala cizí jazyky, mezinárodní prostředí, jiný kultury. Fascinovala mě vždycky ta myšlenka jako evropské integrace, protože mi přijde obrovsky důležitá a unikátní a skvělá. A takže jsem diplomku psala na Evropskou ústavu, kterou teda půl roku na té Holandsko odmítlo v referendu, takže to skončilo. Ale místo toho máme Lisabonskou smlouvu. A pak jsem taky rok pracovala v Bruselu. Uh-huh. Ale pak jsem přišla do Prahy a začala jsem pracovat v regulérních jako komerčních advokátních kancelářích tady asi před 16 lety. A já se tě ještě zeptám, žila jsi nějak kromě toho Bruselu někde díl v zahraničí? Vždycky tak jako pár měsíců. Uh-huh. Jela jsem třeba takový ty pobyty studentský pracovní na léto ve Spojených státech, work and travel se tomu říkalo. Uh-huh. Tak tam jsem balila sendviče na pláži v Nové Anglii. Byla jsem v tom opravdu dobrá teda. Taky ty rapy jako. A pak jsem pracovala taky na recepci hotelu. Erasmus jsem absolvovala v Británii, pak jsem žila v tom Bruselu, takže takový jako několika měsíční, ale to bylo všecko. Já to zmiňuji proto, protože jsem tě slyšela mluvit anglicky na jedné diskuzi a jsi opravdu jako jazykový talent. Musím jazyky mi vždycky šly. Že máš tu angličtinu na lepší úrovni než mnoho profesionálních tlumočníků a jakože to vůbec není znát. Jakože když se prostě rozmluvíš anglicky, tak prostě působíš, jako kdyby jsi byla rodilá mluvčí, což úplně jako hrozně obdivuju. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli právě jsi nějak třeba delší dobu žila v Americe. Ne, to jsem vlastně měla jakoby předtím. Trpím nějakou jako falešnou skromností, vím, co umím a vím, co neumím a toho je taky hodně, ale jako jazyky mě vždycky hrozně zajímaly, šly mi, měla jsem štěstí na učitele a v kontaktu s tím mezinárodním prostředím jsem jakoby pořád. No, takže, a francouzštinu teda ještě mám ráda. Taky předpokládám, že mluvíš jako rodilá francouzská. To ne, to mám trošku horší než tu angličtinu. Dobře. K tomu jsme fér si se dostala jak? Tak, že jsem už předtím dobrovolničila v organizaci, která se jmenuje Proud. Uh-huh. A já jsem si prostě v jednu chvíli v životě řekla, že chci dělat něco pro to, aby se zlepšila situace leseb, gayů, bisexuálů, queer, pan, intersex, trans lidí v České republice. A neviděla jsem vůbec, jak na to. Což taková ženská, co prostě píše přes den nájemní smlouvy ve velký advokátní kanceláři, vůbec neznáš nikoho, kdo by jako pracoval. Impuls, jako, že jsi psala někde nájemní smlouvy a najednou jsi řekla, že bys chtěla tady se tomuhle tomu věnovat spíš? Takový nějaký životní zlomy a vlastně bylo mi asi 35 a přišlo takový jako období přemýšlení nad tím, co budu dělat po zbytek svého života, že do té doby to byl takový autopilot hodně, který byl mnohem jako příjemný a já jsem za tu kariéru jako ráda a moc jsem tu práci měla ráda a jsem vděčná za to, že jsem dostala příležitost pracovat s takovýma chytrýma lidma na takových jako velkých transakcích v takový jako společnosti. Ale pak se to posouvalo, pak prostě přišlo to období, co budu dělat dál a chci tohleto dělat celý život a zároveň mě vlastně začaly štvát určitý věci. Když se podíváš na srování České republiky se zahraničím, tak to vůbec není tak růžový, jak si tady často malujeme. A je to jako růžovější než Saudské Arábie, ale ano, jde vždycky o to, s kým se srovnáváš. Jo? A mě vždycky baví, jak když se bavíme o ekonomice, tak se strašně rádi srovnáváme jako s Německem, ale najednou, když jde o postavení LGBT lidí, tak je vlastně úplně v pořádku, že jsme tam, kde jakože ještě nejsme Maďarsko, že to jako stačí. Mm-hmm. I když upřímně řečeno, si myslím, že jako dost velký riziko toho, že máme nakročeno stejným směrem. No, takže přišel prostě zlom o tom, co bude jakoby zbytek mého života vypadat, a šla jsem na Pride. Prostě úplně jednoduše a obešla jsem tam ty stánky, jeden kolega mi pomáhal, který jsem tam potkala náhodou, obešla jsem stánky LGBT organizací, narazila jsem na jednu, která se víc věnovala těm právním věcem, a proto jsem v ní jako zakotvila
Říkala jsem si, já nejsem ten člověk, který bude někde nosit nějaký transparenty a na to mě neužije, já budu psát ty právní jakoby analýzy, nebudu se někde veřejně jako vystavovat, to jako není můj styl. A takhle to vlastně začalo. A potom asi 2-3 roky na to přišla SMSka od jiných lidí, že jiné LGBT organizace jako taky uvažují o manželství pro všechny vlastně. To bylo totiž krátce potom, co to přijali ve Spojených státech. Myslím si, že to byl taky ten impuls. A takhle jsme se vlastně sešli a začali jsme na té myšlence spolupracovat. Takže se stála u vzniku, u zrodu toho SMEFER iniciativy. Což jakoby jedna ze zakladatelek, by se dalo říct. Ta organizace, ve které jsem byla jedna z těch zakládajících a stále těch, která tu myšlenku jakoby nese. Bylo nás tam víc, ale jo, byla jsem tam vlastně od počátku toho, kdy jsme se o té myšlence začali bavit. Co pro tebe znamená manželství? Spravedlnost. Když se bavíme o manželství pro všechny. Uh-huh. A nebo o manželství obecně? O manželství obecně jako takovém. Pro mě to znamená možnost naplnit si ten život, jak budu potřebovat. To znamená, nikomu netvrdím a nemám to takhle ani já, že život v manželství je ten jediný správný. Ale myslím si, že je velice spravedlivé a pro mě osobně je důležité, abych měla ten pocit, že se mnou stát nakládá spravedlivě. Že pro něj nejsem občan druhé kategorie. A zatím jsem teda vdaná nebyla a je to pro mě spíš vyjádření nějaké jako svobody a důstojnosti, což je možná paradox, protože pro spoustu lidí manželství je opak vlastně svobody, je takový to loučení se svobodou, ale pro mě je to vlastně opak, jako mít tu možnost. Já jsem teda v manželství byla dvakrát. Tak povědej, jaký mám to tam je. Mám zkušenosti a ještě teda jakoby mám takovou zajímavost, že mě furt nějaký lidi zvali na svatby. Takže já jsem si to teďko nedávno sepsala do Excelu, všechny svatby, na které jsem si dokázala vzpomenout, na které jsem byla. Došla jsem k číslu 42. Z čehož dvě byly moje vlastní. Tak to je ale slušný takže výkon. Takže jakoby svatební obřady, na to jsem asi jako expertka. Bych si mohla asi založit agenturu. No to jo. Jenom teda taková jako vsuvka, že řeknu, že jsem byla na všech možných druzích svadeb. Byla jsem prostě na církevních, na pravoslavných, na občanských, na svatbách, kde se brali cizinci. Byla jsem na hodně nobl, hogofogo svatbách, byla jsem úplně na obyčejných vesnických. A přijde mi, že na té svatbě jediné, co je důležité, jaký tam přijdou lidi. Že se vždycky hrozně řešejí takový ty jako šaty, jako hostina, jaký budou u brusty a prostě stejně vždycky to je jenom o těch lidech. A o hudbě. A o lidech a o hudbě, no, to je pravda. Ale hudba může být klidně ze záznamu, je to v pohodě, jo, nemusí jo, jo. se jako hrotit, vůbec se nemusí jako hrotit ta, že musí být živá. A, no a pro mě, já vidím vlastně jako to manželství má pro mě takový dvě roviny. Jedna je spirituální, to je takový, že opravdu si jako řekneš před někým ten slib a ono se ti něco změní v tobě. Jo, že vlastně ten od toho okamžiku ten vztah má takovou jinou kvalitu a nemůžeš to vlastně nějakým jako rozumem logicky prostě vysvětlit, ale jenom to, že prostě vyslovíš ten slib před třeba já nevím, zastupitelem nebo tím farářem nebo vlastně před tou rodinou celou, která se tam stejde. Něco se prostě změní. Je to, ten vztah prostě začne být nějakým způsobem vážnější. A druhá rovina je samozřejmě ta ekonomická. Společné mění ten manželů. Společné mění manželů, ekonomická a právní vlastně. A to je to vlastně o co jde, že jo? Protože spousta lidí argumentuje tím, že teď máme tady to registrované partnerství. Tam si umím představit, že to asi do určitý míry tuhle tu spirituální rovinu může nějak jako někomu naplnit, že prostě si jako slíbí před nějakým oltářem něco, ale prostě rozhodně to nenaplňuje tu právní a ekonomickou. Že? A nebo jsou lidi, kteří to mají naopak, že nebo naopak, to registrované partnerství skutečně moc těch funkcí naplňuje, to si řekněme otevřeně a myslím si, že to není výraz jako disrespektu vůči třeba panu Hromadovi a ostatním lidem, kteří mu pomáhali to přijmout, to vůbec ne, to naopak oni jsou ti, kteří můžeme děkovat za to, že aspoň nějaký krok jsme tady udělali. Ale teď jsem byla třeba v Brně a na debatě a tam byl pán, který mu bylo přes 70 a říkal, já jsem tady pomáhal přijímat registrované partnerství a se svým partnerem jsem 23 let a teď vidím, že mi to vlastně nepřináší to, co já jako potřebuju od toho
a hrozně bych si přál mít to manželství pro všechny, což je jako krásný příběh člověka, který jakoby to registrované partnerství prosazoval, ale byl to takový jako nutný kompromis. To neznamená, že to bylo to, co ti lidi jako původně chtěli. Ta myšlenka manželství pro všechny už se objevila někdy v roce 1992, ale první vláda Klausova to jakoby smetla ze stolu. Takže někomu to registrované partnerství nepřináší vlastně jako nic. Ani tu symbolickou, ani tu praktickou rovinu. Já si to pamatuju, protože jsem prostě prožila 38 let svého života jako heterák, takže jsem tyhle ty LGBT záležitosti sledovala tak jako vzpovzdálí, ale měla jsem jako spoustu kamarádů gejů. A pamatuju si tehdy, když se to jako přijalo, jaká to byla sláva, to registrované partnerství. Jestli se nepletu, tak první svatbu měl Jany Sidovský s Pavlem Vítkem na Karlštejně. Bylo to prostě strašně jako pompézní, byl tam paroubek na té svatbě a byla to jako obrovská sláva, ale teď pak jsem právě byla v šoku, když jsem se tím začala zabývat teď a přišla jsem na to vaše Jsme fér, jak velký rozdíl v tom je, že to vlastně celý bylo jenom takový pozlátko, taková. Přesně. A teďka tomu někdo jako dvě nevěsty, co jsme natáčeli jejich svatbu, a je to vidět i ve filmu Zákon lásky, tak tam říkají, je to vlastně garden party na motivy svatby. A já chápu, že ty lidi to tehdy oslavovali a bylo to super a lidi, kteří jsou v registrovaném partnerství, tak jim to hrozně přeju. Byl to výraz té doby, byl to nějaký mezikrok, který jsme udělali, je dobře, že jsme ho udělali a teď je čas jít dál. Jsou země, které to registrované partnerství přijeli až po nás, jako třeba Velká Británie, tuším v roce 2009, ale už mezi tím, stejně jako 30 dalších zemí na světě, přišli na to, že to není ta cílová stanice. A už stihli i mezi tím přijmout manželství pro všechny. Takže my už tady 16 let, vlastně 15 let čekáme od registrovaného partnerství na to manželství a to jako stále nepřichází. A v Německu to taky trvalo, tuším, nějakých 15 let od registrovaného partnerství do manželství. To přišlo ve 2017. Takže děkujeme, fajn, dobrý mezikrok, ale všichni víme, že to není ta cílová stanice. A já jsem byla úplně nejvíc v šoku, když jsem se dozvěděla, že tím registrovaným partnerstvím lidi naopak o práva přicházejí. Bylo to tak do okamžiku, než ústavní soud zrušil. Já jsem tady měla Petra Laně v tom mým druhém pořadu, takže to už vlastně se asi jako změnilo, ale do té doby on si tím vlastně zavřel vrátka před adopcí. Přesně tak, což bylo úplně šílené z dnešního pohledu ustanovení, ale platilo 10 let a jako uvědomme si, že pravidla, a říkám to jako právník, to, že je něco v zákoně, neznamená, že je to dobře a že je to spravedlivý. Takže my jsme tady 10 let žili v situaci, kdy jako individuál, jako jedna osoba mohl gay, lesba a adoptovat dítě, ale jakmile vstoupil do registrovaného partnerství a vlastně světu oznámil tímto oficiálně, že je gay nebo lesba, tak ho ten stát sankcionoval tak, že mu vzal tu možnost. A to je proto, že to tam prosadili lidé typu Marka Bendy, kteří prostě mají osypky z toho, že by gejové nebo lesby mohli vychovávat děti. Oni tomu nemůžou. Daleko lepší je ústav teda, předpokládám, pro tyhle ty lidi. Já jsem četla v jedné knize shrnující vývoj té legislativy to, že on, když se přijímalo registrované partnerství, tak dokonce navrhoval, aby člověk, který do něj vstupuje a už třeba děti má z předchozího vztahu, tak by ztrácel rodičovská práva k tomu svému vlastnímu dítěti, což je naprosto šílené. Nicméně Marek Benda je v parlamentu pořád a je číslo 3 na kandidáce Spolu v Praze. Čili takovéhle myšlenkové proudy tam zjevně jsou stále akceptovatelné. Asi bude i nadále. Pravděpodobně. Mohla bys si nějak vyjmenovat nebo takový highlighty, v čem jsou ty největší rozdíly mezi manželstvím a registrovaným partnerstvím, kde jsou vlastně ty největší, vím, že těch rozdílů je asi 100 nebo kolik, nebo prostě strašně moc. Zhruba ve 100 předpisech se vyskytují ty rozdíly a my je řadíme většinou do 3 skupin. A první je ta rovina, řekněme, symbolická, druhá je rovina týkající se dětí, a třetí je rovina praktická. Ta symbolická spočívá v tom, že už jenom tím, že tu máme dvě kategorie institutů, manželství a registrované partnerství, tak rozdělujeme lidi bez jakéhokoliv rozumného důvodu do dvou kategorií. A to je něco, co podle mě spousta lidí, kteří nejsou LGBT,
se jim to těžko chápe a to je něco, kde my ty debaty jako musíme vést ještě víc, než jsme vedli a mně se stává pořád, že se mě lidi ptají a nestačilo by vám jenom srovnat ty práva, jako vlastně rozšířit registrované partnerství. Aby se to jmenovalo jinak, ale práva by byly stejný. Co? A já jim se snažím vysvětlit, že to řešení není. Zaprvé spíš otázka zní, proč ne? Proč my bychom nemohli vstupovat do manželství? Ne, naopak, proč by nám nemělo stačit rozšíření registrovaného partnerství? Já jsem to je jenom něčím nepodložený dogma. Nějaký prostě tradice. Proč ty lidi tady ty postoje jakoby mají nebo názory, nebo čeho se bojí? To je na delší debatu. U někoho je to vyloženě dogma, které vychází z nějaké jako nauky, třeba jako církevní, které byl jako vystaven od dětství. Pro někoho je to prostě strach ze změny. Pro někoho je to taková, řekla bych, snaha vyhnout se vlastně nějakému konfliktu. Přijde mu, že vlastně takhle by se uklidnili ti, kteří jsou proti a vlastně nechápou, co nám na tom vadí. A to je ta skupina, která, bych řekla, je tomu nejotevřenější. To je ta, se kterou se dá ta debata vést nejsnáze. Já jsem teďka zrovna se viděla na předvolebním mítingu koalice Spolu s jedním politikem stopky, který za ně taky kandiduje. A přesně tady o tom jsme se bavili. A on se mě ptal, proč by nám nestačilo to rozšíření a já jsem mu to vysvětlovala a on na konci říká, jo, ok, tak vlastně já jsem to takhle jako nikdy neviděl, ale teď, když mi to říkáte, tak to vlastně chápu. A podepsal nám petici za manželství pro všechny. Takže už jenom to, láska je jenom jedna a manželství o lásce. A proto i manželství by mělo být jenom jedno. My jsme občané této země jako kdokoliv jiný. Já platím daně úplně stejně jako kdokoliv jiný a mám nárok na to, aby se mnou stát zacházel úplně stejně, jako zachází s ostatními. V ústavě máme napsáno, že jsme si všichni rovni, že máme všichni stejnou důstojnost. Tak to pojďme dát i do těch zákonů. Čili ta otázka spíš zní, proč ne? Proč já bych měla být vyloučena do nějaké kategorie? A bývaly doby, kdy sňatky byly znemožňovány lidem úplně z jiných důvodů, že, samozřejmě. Z nějakých, že byly z jiných vrstev, nebo že kvůli rasovým důvodům. Jo. Nevím, jestli u nás teda asi ne, ale... Rasový nevím, ale určitě třeba mezináboženský, jako že si protestant nemohl vzít katolíka, jo, super šílené věci z dnešního pohledu. Nebo byly ty mezirasové, v Americe teda zejména, ženy nemohly zažádat o rozvod. Pokud k tomu rozvodu došlo, ať už k němu došlo z jakýchkoliv důvodů, tak ty ženy vlastně ztrácely rodičovská práva ke svým dětem. Jo. I kdyby to bylo prostě z důvodu toho, že ten muž se o tu rodinu nestará a bije a nestará se o ty děti, tak prostě automaticky ona jako ztrácela možnost děti mít. Čili manželství se vždycky vyvíjelo. Dokonce si myslím, že málo z těch lidí, kteří ho dneska tak moc brání, by skutečně chtělo žít v manželství, jak třeba vypadalo před 200 lety nebo před 300 lety, s nějakým právem vrchnosti říct ne, vlastně potřeboval si souhlas k tomu od vrchnosti, nebo s nějakým právem první noci, což bylo institucionalizované znásilňování. Jako jo. A to už dneska nikdo nechce, tak se neděsme toho, že to manželství se vyvíjelo předtím a bude se vyvíjet dál. To je takový ten argument, že to manželství tady prostě po staletí je pořád jako neměné a proč ho měnit, takže to vůbec není pravda, že se vyvíjelo a prostě mělo různý prostě krizi podoby, který jako... Takže to je ta první skupina, ta symbolická. Ta druhá je postavení dětí. My v podstatě pořád udržujeme rozdělování dětí na manželské a nemanželské. Tak, jak jsme to měli do roku 1949, kdy jsme to zákonem oficiálně zrušili, ale pro děti, které vychovávají páry stejného pohlaví, to vlastně pořád platí. To znamená, děti, které vychovávají páry stejného pohlaví, mají právně mnohem horší situaci, než děti, které vychovávají manžele. Protože... A mají, je to stejný jako práva dětí, které vychovávají nesezdaní? Ne, není to stejný, protože u těch nesezdaných máš pořád možnost společného rodičovství. A ti nesezdaní hetero, nesezdané páry opačného pohlaví mají pořád tu možnost, když by chtěli do toho manželství jakoby vstoupit a vyřešit ty problémy, které jsou s tím spojené. My tu možnost ani nemáme. Ale tam třeba nejsou sezdaní, ale je to muž a žena a oba dva jsou tím pádem jakoby považováni za rodiče, pokud jsou biologičtí rodiče. Pokud by nebyli, tak pak už jeden z nich chtěl třeba osvojit dítě toho partnera, tak by se museli vzít. Ale tu možnost tam mají. Takže ty děti vlastně, které vychovávají páry stejného pohlaví, postrádají veškerou tu právní jistotu a ochranu, kterou právo nabízí dětem
v manželství. Třeba podmínkou rozvodu manželství, ale nikoli registrovaného partnerství, je dohoda o právech nezdělitých dětí a o výchově, o tom, jak se s nimi ty rodiče potom budou jakoby vídat a tak, což ty určitě asi víš. Znám, ano. Stála jsem tam toho plůtku. Tak a právě ty plůtky a ty soudy jsou tam kvůli tomu, aby dospělí měli nad sebou nějakou jakoby kontrolu toho takzvaně rozumného státu a právního řádu, který zajistí, že ty děti budou moct se nadále vídat s tím rodičem, budou mít nějakou finanční podporu z obou těch stran. Což u registrovaného partnerství vůbec není, protože vlastně nemůže nastat situace, stát zakazuje v tuto chvíli u párů stejnopohlaví, aby oba dva byli rodiče. Čili když rodičem ze zákona je jenom jeden, tak pak není co řešit, tak pak jakoby není nutné vlastně dělat nějakou dohodu. Což ale ve finále v praxi znamená to, že když se pár stejnopohlaví rozejde, tak to dítě může, musí to tak být vždy, ale může nastat situace, že vlastně ze dne na den ztratí kontakt s tím druhým rodičem, s tím, kdo ho celý život vychovává, koho to dítě vnímá jako svého rodiče. Já jsem se bavila s dětmi, které vychovávají páry stejného pohlaví, a oni říkali, no, já ho jako, on to ten zákon neříká, ale to mě je jedno, já toho člověka jako vnímám jako svého rodiče celý život. On mě vychovával, on se o mě staral, on, jo, mi dává úkoly a jsem na něj občas naštvaná, že musím uklízet, ale prostě to je můj rodič, ten jakoby vykonává všechny ty funkce toho rodiče. A ta schizofrenie toho, že ten zákon tady to vlastně neuznává, je jako bizarní a vlastně rozhazující v životě těch dětí. Jo, to taky s nimi jakoby něco dělá. Takže posilnění postavení práv a zejména právní ochrany dětí, které vychovávají páry stejného pohlaví. To je důležité. To je ten jeden, ta druhá skupina těch důvodů, proč děláme manželství. A pak máme ty praktické. A pak máme ty praktické, což je taková nejméně kontroverzní. Na tom by se snad shodli podle mě úplně všichni, snad ty lidovci by proto hlasovali nějaké vdovské a vdovecké důchody, různý přechod dávek, třeba když jeden z těch partnerů zemře, právě třeba ta možnost toho společného mění manželů, která někdo společně mění manželů jako chce, někdo ho nechce, manželé si s ním můžou hodně jako pohrát, můžou ho zužovat, rozšiřovat a tak dál. Ovšem páry stejného pohlaví tu možnost vůbec nemají, tudíž musí majetek nabývat takzvaně jako spoluvlastníci. Jo. A takže když si třeba kupují byt, tak to mají prostě na půl. Ten má 50%, ten má 50%, ale společně mění manželů vlastně znamená, že to mají oba automaticky. Ještě bych se jenom vrátila krátce k těm dětem zpátky. Máš nějakou představu, kolik takových rodin v České republice máme, nebo kolik dětí vyrůstá v rodinách, kde jsou oba rodiče stejného pohlaví? Jedno, co víme jistě, je, že těch rodin a těch dětí je mnohem víc, než nám ukazují data. Protože my ty data v podstatě nezbíráme. A to je mimochodem závěr, k kterému dochází i sociologický ústav, třeba České akademie věd nedávno, ve svém nedávném takovém průzkumu. My máme jediná data, a ty jsou z roku 2011 od Českého statistického úřadu sčítání lidí. A tam oni se tam nikde neptají přímo na to, jako jestli jste gay, lesba a vychováváte spolu děti, jako jo. Ale křížovým jako postavením několik těch dat dojdeš k tomu, že existuje zhruba 1000 dětí, které žijí v domácnosti, kde žijí dospělí stejného pohlaví, jako jo. Ale jak říká i sociologický ústav, už tehdy ta data byla pravděpodobně mnohem vyšší, protože za A lidé nepochopili, na co se tam třeba v těch otázkách ptají, za B mnoho z nich to prostě nechce říkat. Jo. 50% lidí se na ulici nevezme za ruku, 50% lidí není out v práci a je velká pravděpodobnost, že mnoho z nich ani v těch dotaznících vlastně o sobě toto nechce říkat. Protože proč? Jo? Protože se, proč, ano, bojí se, jo, sice je to anonymní, ale nevíme, co by se nám mohlo stát. Velký přesně, bratr. Přesně. Někdo nám tady dítě jako přijde vzít a tak. Ale mezi tím uplynulo 10 let, za kterých se jako hodně stalo. A ta data, co byla sbíraná v tom posledním sčítání 2021, budou určitě vyšší, tím jsem se naprosto jistá. Takže nemůžu ti říct, jako jestli je to 5628 nebo 10012, ale třeba jako, asi tisícovky to budou. Určitě, definitivně. No, ale vedle toho máš třeba i jako
kteří z děti, které mají jako smíšené vlastně rodiče, kteří třeba jako byli počati v heterosexuálním vztahu, ale teď žijou jakoby s párem stejného pohlaví, i když právně rodič třeba, je to... Jakože v nějaký střídavce třeba. No, tak třeba tak. Matka teďka žije jakoby se ženou, předtím jakoby žila s mužem a to dítě je vlastně vystaveno jakoby obou těm prostředím, což jako naprosto v pořádku, takže tam není jako jeden jediný mustr, ve kterém ty děti vyrůstají. Není jeden jediný typ duhové rodiny. Tak a ten zákon může změnit, já teda nejsem jako právnička, ale tak jako se o tom nastudovala, může změnit buď ústavní soud, anebo sněmovna. Jo. Ústavní soud co na to říká? Jak tam to vypadá? Ústavní soud se tady přímo k té otázce ještě nikdy nevyjádřil, protože to nikdy neměl přímo takhle na stole. Mhm. A vyjádřil se k jiným věcem. A je to tam někde ve frontě, nebo to ještě nikdo jako nepodal? Co já vím, tak to teďka ve frontě přímo dotaz na manželství pro všechny není. Mm-hmm. Jo. A byly tam nějaké jiné, které řešily třeba výseč toho, kousek toho, co by řešilo manželství pro všechny. A někde to ústavní soud přijmul, jakoby podpořil vlastně a jinde to zamítl. Poslední dva případy, o kterých jednal, bylo uznání adopce ze zahraničí. To znamená, že pár, ve kterém je třeba jeden občan nebo občanka České republiky, adoptuje dítě v zahraničí podle pravidel cizího státu, třeba hnedka v Německu za rohem. Přesně podle platných německých předpisů, německé soudy to schválí a ty sami s tím nemají jako problém. A pak přijdeš do České republiky a řekneš České republice, hele, já tady mám papír, že jsem rodič tady toho dítěte, jsme dvě ženy nebo dva muži, tak nás prosím vás zapište tady do rodného listu toho dítěte jako dva rodiče. A ten český stát říká ne, já to neudělám. A říká to proto, že v zákoně o mezinárodním právu soukromé máme takovou větičku, která se tam objevila docela záhadně, vlastně tam vůbec být neměla, ale najednou někomu stálo za to, aby ji tam vložil, která říká, že adopce ze zahraničí uznáváme pouze tehdy, pokud úplně ty samé adopce povoluje i český právní řád. Na mě to působí tak, že tuhle tu větu tam někdo dal s jediným cílem, a to je zabránit párům stejného pohlaví, aby jejich rodičovská práva nabytá podle jiného právního řádu byla uznána i v České republice. Protože nikde jinde u žádného jiného uznávání rozsudků cizích soudů nic takového není. S tím šli k ústavnímu soudu a ústavní soud v nálezu, který pro mě byl jako velkým zklamáním, ať už se týče toho výsledku, ale i té argumentace, vlastně řekl, že to je naprosto v pořádku. A respektive takhle, on řekl, ať si toto vyřeší parlament. My to rozhodovat nechceme. Vlastně od toho dal jako ruce pryč a trošku z mého pohledu opustil tu roli ústavního soudu. A řekl parlamentu, vyřeš si to sám. Takže senátor Václav Láska v souladu tady s tím pokynem vlastně ústavního soudu nepřímým teďka předložil v senátu novelu, která by tohle to umožnila. A druhý případ se týkal, řekněme, rozšíření práv v registrovaném partnerství. Hodně se týkal při osvojení, což je to, že jeden osvojí dítě svého partnera nebo partnerky. A to takzvaně odmítl ten ústavní soud. Je velký rozdíl v právním světě. A teď je to ultra už jako nudný tady ten rozhovor, ale je velký rozdíl mezi zamítnutím a odmítnutím. Zamítnutí znamená, nesouhlasím s tím, na co vy se mě ptáte. Odmítnutí znamená, tohle to není moje věc. Já se k tomu nebudu vyjadřovat vlastně. Tak udělal to druhé a teď to pokračuje dál. A teď už je to fakt hrozně jako právnický. Tak ty tady máš vždycky jaký zajímavý hosty a je to vždycky taky jako živý. A teď dostaneme pak to hrozně... nějakým lifestyleovým stále, že to stane třeba ke konci. Já jsem ještě teda, to byl ten ústavní soud a teď je sněmovna, což je to těžiště vaší práce s Meféry, že jo, vlastně v podstatě tak. Snaha nějak přesvědčit ty poslance a poslankyně, aby s tím něco dělali. Jo. A to trvalo 4 roky a za ty 4 roky se stihlo jedno jediné hlasování v prvním čtení, což je teda tak smutný. A trvalo 3 roky, než vůbec došlo k tomu hlasování v tom prvním čtení, ale bohužel přišlo až tak blízko před volbama, že už se nic dalšího nestihne. A zároveň sněmovna na návrh Marka Výborného z KDU ČSL prodloužila lhůtu, ve který se ten zákon musí projednávat ve výborech, takže to už úplně dalo jako hřebíček do rakve tomu.
A v České republice panuje takový systém, že všechny zákony, které se vlastně nestihnou v té sněmovně projednat do voleb, tak takzvaně padají pod stůl automaticky a pokud je chceš, tak je musíš znova předložit po volbách. Jo? V některých zemích je to jinak, ale tady je to takhle. Takže po volbách to začne celý znova. Já jsem se teď tě chtěla ptát na to, jak ten lobbying v tom parlamentu vypadá, ale myslím si, že to je úplně zbytečný, protože místo toho pozveme diváky do kin. Protože teď zrovna v kinech je film Zákon lásky, což je vlastně dokument o vaší práci, o práci Jsme fair, že jo? Jsi tam... Nejenom Jsme fair, my jsme jedni z těch protagonistů, je tam třeba i Aliance pro rodinu, je to spíš dokument o myšlence manželství pro všechny, bych řekla. Nechci to interpretovat, já nejsem tvůrce, ale myslím si, že tohle to byl ten záměr. Jo, já jsem teda tebe a Česlava tam vnímala jako takový hlavní hrdiny toho filmu. No hlavně filmu. Česlava, ten tam pořád běhá. Česlav tam pořád běhá, ty tam máš proslovy v těch parlamentech. Je to v zásadě film o joggingu Česlava Valka. Jo, Česlav tam pořád běhá a ty tam prostě stojíš a máš pořád nějaký proslovy na různých výborech v parlamentu a prostě já jsem se nemohla jako, když jsem to sledovala, jak jsem se nemohla ubránit prostě srovnání s jinou doktorkou Horákovou, která se taky prostě byla. Takhle, pustíme si teďkon trailer k tomu filmu, že nalákáme diváky do kin. Už tam nebude dlouho ten film, tak by si měli pospíšit. Pospíšte si. A pak bude někde, ne? Je to Česká televize, tak to bude někde na i vysílání nebo něco? Asi. Nevíme. Takže asi někde pak bude. Pouštím. Já žiju se svým chlapem 13 let. A má úplně stejný potíže, jako má moje ségra se svým partnerem. Dobrý den, nechcete podepsat petici za manželství pro všechny, to znamená i pro geje a lesby. Sešli jsme se dnes, abychom diskutovali o manželství, o lásce. Čtyřnásobný vrah může uzavřít manželství. Člověk, který páchá domácí násilí, může uzavřít manželství. Tyto revoluční společenské změny jsou pro nás opravdu neakceptovatelné. Necháváte se šustat do prdělí, vole, prasata! Je to rok od té doby, co byl předložen zákon o manželství pro všechny a bohužel se o něm stále nehlasovalo. Třeba zdraví jako víno. No. Možná, že to skutečně nezastavíme, ale pokud to můžeme zbrzdit o 3 roky, tak bychom to měli udělat. Já bych přece jenom k tomu, co tady zaznělo, to snad ovce, k tomu jsem já tady mluvil. To pedofilí! Lžete, lžete. Já už jsem si zvykl, že tady nic není jednoduchýho. Prostě. Zahájí hlasování, kdo je pro. No, takže žánr je tragikomedie. To si myslím, že docela vystihli tvůrci, no. Jak ty jsi to snášela, tyhle ty... V tom, tady se to neobjevilo v tom thrilleru, ale v tom filmu jsou třeba proslovy, že jo, Volného a Okamury a podobně. Není to jednoduchý. Myslím, že až se na to budeme koukat za 20 let, tak si budeme říkat, v jak šílený době jsme to žili, že lidi, kteří sedí v parlamentu, tohle to říkají. Říkají, že radši než aby je vychovávali 2 milující tátové nebo máme, tak by skočili z okna. Říkají, že jsme devianti, říkají, že v podstatě nás srovnávají jako s různýma úchylkama sexuálníma. Vždycky vytáhnou někde ten argument, že pak bude manželství jako člověka s koněm, jo, jako v dalším. Ano, a to už je jako, na jednu stranu je to nudný, protože se to pořád jako opakuje. A na druhou stranu je to jako zraňující, ale jedna rovina jsou tady ty extrémy, který i já vím, že nereflektují jako naši společnost. A takový postoj, jaký má prostě Volný, Okamura nebo třeba i pan Benda, tak to nemá moc lidí ve společnosti. Jo. To se bavíme o 5%. A to je dobře. Jo. Ale ten největší
když se bavíme o překážce prosazení toho manželství pro všechny, tak je to, co tam říká, nevím, to byl Feranec, ano, tam mluví v tom traileru, že možná tomu nezabráníme, ale pokud to můžeme ještě jako zastavit o několik let, tak to udělejme. Hmm. A to je přesně ono. A to odkládání, to zametání pod stůl, to teď se o tom radši nebudeme bavit, takový vyčkávání, tak to je problém. A to, že tam není, někteří jsou, ale není dost lidí, kteří by jako jasně řekli, co si o tom myslí a měli odvahu si za tím stát. Není tolik a my jich potřebujeme víc. Jo. Když se podíváš, třeba já se koukám na projevy z francouzského parlamentu, protože mám ráda tu francouzštinu, že? A třeba manželství pro všechny tam v době přijetí, což bylo v roce 2015, podporovalo ještě méně lidí ve společnosti než v České republice, jo, nějakých prostě třeba 55%. Jenže ta vláda si zatím stála, ta ministrině Christian Taubira si zatím stála, vždycky přišla, nakráčela do toho parlamentu a přesně tam zaznívaly úplně to, co zaznívá v českém parlamentu. Jo, to je pořád to samý, nemlich to samý po celém světě. Ohrožujete tradiční rodinu, děcka budou trpět, revoluční změny, co přijde potom, poligamie a tak dále. Jo, to je pořád na jedno brdo. No a ona se tam vždycky vzala ten mikrofon a teď to tam jako vášně jako obhájila prostě ten zákon a celá ta vláda stála za ní a měla prostě ten mandát, měla tu sílu, měla tu odvahu, měla tu vizi, že tohle není společnost, ve které chce žít, že chce, aby Francie byla společnost otevřená, svobodná, jaksi nezakomplexovaná, když to řeknu takhle. A my potřebujeme víc takovýchhle lidí. A dokud je nebudeme mít, tak ano, na jedné straně máš extrém typu Okamura, ale zároveň máš spoustu lidí, kteří to prostě budou chtít jenom zaparkovat nebo takzvaně vyřešit rozšířením registrovaného partnerství. Protože jim to nic nepřinese do jejich jako prostě, jim to nepřinese politický body a nechtějí prostě riskovat, že nějaký body ztratí. Oni si to neumí představit, že by jim to ty politické body přineslo. Hmm. Ale realita je taková, že většina voličů, většiny politických stran to podporuje. Třeba u takové ODS. Nám z několika průzkumů vychází, že zhruba 60% voličů ODSky to podporuje. Ale z klubu ODS, který má 23 poslanců, to podporují možná dva. Hmm. Takže ta podpora v té straně je mnohem, mnohem nižší, než je podpora mezi tím elektorátem jejím. A oni to vědí. Post, jako jo. My jim třeba ty čísla jako komunikujeme, se s nima snažíme bavit, i jejich voliči za nimi chodí. Ale z nějakého důvodu tam prostě to jejich vnitřní přisvědčení je vlastně silnější. A já mám osobně dojem, že často, ne vždycky, ale často, když ti politici mluví o tom, naši voliči by to nechtěli, tak tím vlastně myslí, já to nechci a budu se vymlouvat na voliče. Hmm. Protože i třeba mezi voliči KDU ČSL je 30-40% těch, kteří to chtějí. I mezi voliči SPD. Prostě těm lidem je to vlastně jedno. Hmm. Jo. Oni by ty strany nepřestali volit, kdyby pro to manželství pro všechny hlasovali, ale zároveň kvůli tomu nepůjdou do ulic. Ono to totiž nikomu neublíží. Ale spoustě lidem to pomůže. A spoustě lidem to pomůže. Teď jsme si tady nahráli takhle. To jako ten Jurečka, že jo, Fiala měl o tom nějaký post, takovej přiblblej a Jurečka a pak to nějak odvolal. Já jsem to ani nestihla sledovat. Já už jsem se v tom ztratila, co tím chtěl. On nějak říkal, že v podstatě tím říkal, že to je úplně asi nejdůležitější politický téma, jaký je schopný vymyslet. No, vtipný je, že nám často lidé říkají, jaký jsme... To bude podmínka koalice prostě, že nepůjde do koalice s někým, kdo by tohle podpořil. A důležitý je, kdo by to podpořil i jako poslanecký návrh. Hmm. Jo, já jako asi nikoho nešokuje, že lidovci by to blokovali jako vládní návrh. Jo. A, což není samo sobě dobře, ale tak nějak jsme si zvykli, že takhle naše lidovci jako fungují. Ale on řekl, že by mu bylo proti srsti a nechal by vlastně tu vládu padnout, nebo tu možnost té vlády padnout i na tom, kdyby proto ti poslanci hlasovali jako ve volném hlasování vlastně jakoby poslanecký návrh, což je něco, co vyvolalo tu bouři, protože to je opravdu jako extrémně jak to říct, zažraný postoj, bych řekla. Jako, to je i v našich politických jako podmínkách, to ukazuje na tak silnou jako averzi vůči tomu, takovou jako zákopovou válku, že on na tom by nechal padnout tu jakoby, možnost té vlády. Jo. Takže oni celou volební kampaň nesou na tom, že jsme tady všichni spolu a umíme jako komunikovat a máme jeden cíl.
A pak najednou, a jak jsem pochopila i z reakcí ostatních jako Fialy nebo Pekarové, Markety Pekarové Adamové, na Twitteru to nebylo něco, co s nimi prokonzultoval. Jo, to, oni se to podle mě dozvěděli až z toho jeho vyjádření v deníku N. Což ukazuje na něco, co lidé, a nadšla jsem to i v té minulé odpovědi, že lidé často netuší, jak silný a takzvaně zažraný je ten odpor proti manželství pro všechny mezi některými politiky. A vůbec to vlastně nereflektuje tu situaci v té společnosti. Další ještě taková zajímavost je, jak málo, že čistě jako statisticky v té politice musí být nějaký procento lidí, kteří jsou gejové nebo lesby. A já když tak pátrám v paměti, tak za celou historii Česka, co si pamatuju, tak byly tři politici, kteří byli vyautovaní gejové nebo lesby. Mm-hmm. Byla to senátor Fischer, ten majitel těch cestovky. Mm-hmm. To si pamatuju, že a to už ale hodně dávno. Mm-hmm. A to bylo teda něco jako šíleného, co pak jako probíhalo. Mm-hmm. Okolo toho já už si nepamatuju ty detaily toho jeho vyautování. Já taky ne, jestli to bylo jako v průběhu toho mandátu nebo předtím, asi až po zvolení, ne? To on by se jako nelajsnul no, asi předtím. Fakt je to, ale je to strašně dávno. Už si to devadesátky nějaký. No, nějaký devadesátky. Ale jako pamatuju si to, že to v médiích strašně rezonovalo. Pak jsme měli Gustava Slamečku, ministra dopravy. Ten byl ve Fischerově vládě, myslím, nebo nějak tak. Ale ten si myslím, že se nevyautoval nějak, jako ten byl vyautovaný nějak proti svojí vůli, jestli se nepletu, a Karla Šlechtová vlastně. Jo. Která byla zatím do dnešní doby asi jediná politička, která to prostě jako dobrovolně o sobě řekla. Jo. A taky vlastně v průběhu toho mandátu. Že ty dějiny potom, když se koukneš na ten vývoj, tak... A já vím, že ten vývoj přijde i v České republice, ale bohužel prostě tam ještě nejsme. Pak už to bude věc, kterou ti kandidáti zcela otevřeně jakoby budou říkat i v těch předvolebních kampaních, jako jo, což je jako velmi důležitý. My jsme teďka v rámci Prideu dělali debatu vlastně s českými out politiky a pravda je, že Karla Šlechtová tam prostě byla jediná, která z celého toho parlamentu, který má 200 lidí, senátu, který má 81 lidí, vlády, která má 14 lidí, evropských poslanců, kterých máme 22, tak z celého tady toho ansámblu máš jednoho jediného člověka, který je out. Zdravíme Karlu. Zdravíme Karlu. My se teď docela s Karlou zpřátelili, si často píšem. A pozvala jsem ji tady taky do toho křesla, i když do toho mýho druhého pořadu. Takže teaser. Takže teaser. Karla teda řekla, že přijde až po volbách, protože už nekandiduje, takže že se prý těší na ten moment, kdy odejde z politiky a sem přijde už jako civilní osoba. No je jich tam málo. Je prostě to zastoupení politiků, kteří jsou, já tady mám celou dobu srolovaný svetr, nikdo mi to neřekl. Kteří jsou out je hrozně malý. Vlastně nerealistický. Jo? Na tom vidíš, jak nejde o to, že bychom chtěli se nějak jako nad někoho vyvyšovat nebo si uzurpovat nějakou jako nadprůměrnou jako pozornost. Ne, tady jde jenom o to, aby jsme vlastně nebyli skrývaní, aby jsme z nějakých důvodů nebyli nucený do toho, aby jsme se skrývali. Karla mi teda řekla, že ona sama ví asi o 7 lidech v té sněmovně, o kterých jako ona tvrdí, že ví, že jsou gejové nebo lesby, ale že to prostě o sobě veřejně neřeknou, že to úzkostlivě tají. A že dokonce jako hlasujou proti. A ještě teda, a pak už to asi už uzavřeme tady tu politiku, aby jsme... Pak ještě musíš ohlásit kandidaturu ty někam, aby jsme měli první trans zákonodárkyni v České republice. Na to už nestihnu tyhle volby. Na prezidentku bych mohla, to by se mi na to bych prý byla dobrá. Pojďme si to nechat v hlavě tu myšlenku a Adéla si myslím, že by byla úplně fantastická premiérka teda. Mm-hmm. A o tom tohle celý díl že? O tom to celý jde. Budou brzo volby v říjnu a na webu jsme fair, vy jste si připravili, ty si připravila takovou mega giga tabulku, kde jste se dotazovali všech možných poslanců, jak by hlasovali. Dělalo to víc, já jsem měla na starosti vysvědčení stran, a kolegyně měla na starosti odpovědi kandidátů. Čili to, co jsme tam dali, se skládá ze dvou částí. Je to hrozně přehledný a jednoduchý, takže zabere to pár vteřin a každý člověk, který ho zajímá, jak se politické strany a jednotliví kandidáti staví k manželství pro všechny, doporučuji na www.smefair.cz. Takže jedna část je vysvědčení stran. Podívali jsme se na to, co ty strany dělaly poslední 4 roky pro nás a zároveň, co mají v programu a podle toho jsme je oznámkovali jako ve škole. A vedle toho jsme se zeptali kandidátů těch jednotlivých stran, top 10, co si myslí o manželství pro všechny.
A buď z těch jejich odpovědí, nebo z nějakých jiných zdrojů, které jsme jako měli k dispozici, jsme vlastně uveřejnili ty jejich postoje. Takže každý si tam může najít, ať už volíte kohokoliv, najdete si svůj kraj, najdete si svoji stranu a, nebo koalici a tam uvidíte, co si myslí jednotliví kandidáti a můžete, doporučuji, zvážit kroužkování, což je super věc, kterou ne hodně lidí využívá v České republice. Zakroužkujete kandidáty, kteří chcete, aby se tam dostali. A i jako pár kroužků může způsobit to, že někdo prostě z 20. místa se najednou vyloupne na volitelné místo, což je super. A třeba se tady na to kouká zrovna někdo, kdo třeba k těm volbám ani nechce jít, tak bych vás poprosil, abyste se koukli na ty stránky Jsme fér, já dám odkaz do popisku videa. A třeba jenom jako proto, abyste podpořili tuhle věc, můžete k těm volbám jít a někoho zakroužkovat. Třeba ze strany, která vám přijde jako nejmenší zlo, tak si tam vybrat někoho. Mm-hmm. Určitě. První krok je jít k těm volbám, no. Hmm. Já teda jako respektuju, že někdo k těm volbám nechce, jo. Já nemám ráda takový to, když se jako stigmatizují lidi, co nešli k volbám, že jsou nějak jako hrozně špatný a tak. Jako myslím si, že jako to právo volby má být i jako stoprocentní, že to právo volby má být i v tom jít nevolit, jo. Třeba v Belgii to mají povinný. Ale tak to bych třeba nechtěla, jo. To vlastně přijde v pořádku, že i tahle možnost vlastně existuje, uh-huh. To nehodit jakoby nikomu, ale prostě... To je jako s tím manželstvím, nemusíte se brát, prosím, ale máte tu možnost. Prosím vás, běžte tam a kroužkujte ty správný, jo, co tady dostali. Žádná strana nedostala teda jedničku od Adély. Adéla je přísná učitelka. Dvojku vy dostali, nebo co, tak dvě mínus, nebo... Myslím, že nejlepší známka je dvojka, kterou má koalice Pirstan. My jsme museli hodnotit i koalice. Mm-hmm. Samozřejmě, že Piráti, tam potom jsou i uvedený známky těch jednotlivých stran, kdyby nebyly v těch koalicích. Takže samozřejmě Piráti bez té koalice by to měli lepší, ale my jsme museli hodnotit ty subjekty tak, jak kandidujou. Takže to je výzva tady kroužkovací divákům. No a Adélo, co když zrovna nemáš plamenné projevy na půdě parlamentu? Co tak Adéla Horáková ráda dělá ve svém volném čase? Co jí baví? Hele, zjistila jsem, že dvě věci jsou pro mě klíčové v životě a to jsou lidi a příroda. V různých jako formách. Různý formy lidí. Jaké formy lidí máš nejraději? Veselé a společenské. A, takže to může znamenat snídaní s kamarádem, kterou jsem měla teďka, než jsem jela k tobě. Dneska může to znamenat výlet, takový city trip prostě s kamarádkou. Může to znamenat to, že hrajeme společenské hry u mě doma, nebo si jen tak prostě s holkama dáme víno u večeře. Takže to má jako spousta forem. A ta příroda taky. No, já mám třeba chalupu ve Šluknovském výběžku, který miluju a tím to zdravím. A tak tam ta příroda je jako úžasná. Tam jsou ty Labské pískovce, Národní park České Švýcarsko. Ale já mám ráda jako jakoukoliv přírodu, taky si prostě ráda jdu jenom s kafem ráno projít do Stromovky, protože bydlím na Praze 7, nebo do Letenských sadů, tam znám jako každý strom už skoro. Takže tady ty dvě věci jsou pro mě důležitý a tomu se věnuju. No a vedle toho samozřejmě se snažím chodit pravidelně běhat, což se mi ne vždycky daří. Takový koníček, do kterého se musíš trochu nutit. Jo, ale jakmile jako dojdeš do určitý hranice, že jako netrpíš, tak pak už to jde s nás. No, ale já jsem hrála hrozně dlouho basket, asi 12 let a to mě jako hrozně poznamenalo v dobrém, bych řekla, jako v životě. Vnáším si z toho vlastně jako celoživotní přátelství s holkama, co se známe z basketu. Takovej jako basket kolektivní sporty. Hrála, sami, basket, no. Jako, hráli jsme druhou ligu a hrozně nás to jako bavilo a jako každý den jsme měli trénink, to nebyla jako nějaká sranda, jo. My jsme prostě každý den trénovali, skoro každý víkend v sezóně jsme byli někde na zápasech, byla to prostě obrovská část mého života hrozně dlouho, až když jsem šla na výšku, tak jsem toho musela nechat a teďka zrovna včera jsem si přerovnávala v oblečení ve skříni a našla jsem tam svůj starý basketbalový dres, tak jsem jako já jinak vyhodím skoro všechno, já nemám ráda jako hromadění věcí, ale ten dres jsem si nechala, zase jsem ho dala zpátky do té taštičky a uklidila jsem se ho do skříně. No, ale to se nedá hrát basket jako teďka, jo, na to potřebuješ prostě tým a strategii, takže to běhání je jednodušší v tom, že prostě můžeš vyrazit, kdy chceš, no. Můžeš si to sama prostě nějak korigovat. Přesně tak. A Šluknovský výběžek, to je do Německa, že jo, kousek, jo. Takže to tam
koukáš takhle přes plot do té zaslíbené země, kde jako můžeš mít všechny ty práva. Já to mám hrozně blízko jako hranicím, takže já jdu na procházku a jdu, tam jsou, říká se tomu, pašeránský stezky a jsou to pěšinky, které přesně kopírují státní hranici. Takže chvilku seš jako člověk a chvilku seš pod člověk. A jako ty... nebudu lhát, vlastně mě to občas napadá. Jdeš prostě po té stezce a říkáš si, tady vpravo, ne, tady jsem druhá kategorie, tady vlevo, už ne. Tady jako mám stejný práva jako kdokoliv ostatní. A je to bizár. Je to prostě bizarní jako pocit na tom. Vidíš tu absurdnost toho, ale bohužel to takhle pořád je. Ještě jsem si vzpomněla, že musíme pozdravit svoji ségru. Ježíš, to by bylo super. Já vlastně vůbec nevím, jak se tvoje ségra jmenuje. Iva. Jsi mi o ní mluvila jenom jako o ségře. Takže Iva, zdravíme Ivu. Já jsem se tady dozvěděla přes Adelu, že Iva je velká faninka tohohle pořadu, že prý viděla všechny díly. Tak jí musíme speciálně pozdravit. Psala mi, že se jí to myslí. Já jsem jí psala nějak faninka, ona říkala, nějak použila nějaký jiný slovo, teď už se nepamatuju jako jaký, ale psala mi, že se jí to moc líbí ten pořad a že jsi jako velice sympatická, tak já tě pozdravuju. Děkuju, tak já ji taky pozdravuju, ráda ji někdy poznám, můžem někdy zajít na nějaký drink, nebo co říká si, že má dvě děti, že to nezvládá. No, je toho teďka jako hodně na ní. Tak jo. A tímhle tom bychom to asi nějak ukončili, ten dnešní vyčerpávající rozhovor. Já doufám, rozhovor. Že to nebylo moc nudný teda. Bylo to zase natřískaný důležitýma informacema. Takže nudný. Já si, bude to jako, já nevím, jsem tady měla Ondřeje Profanta, jo, tak to je taky díl, který nemá prostě 15 000 views, ale jenom 5, tak prostě hold. Ale je to důležitý. Ale pravda je jenom, že ty důležitý věci někdy... Důležitý věci nejsou tak cool prostě, ale jsou důležitý, jo, on se jako... Nedá nic dělat. Já ti moc děkuju tady za vyčerpávající povídání. Děkuju za pozvání. Děkuju všem divákům, co to vydrželi až do tohohle toho momentu. Dávejte všichni subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, komentujte, že jo, a tak. A mějte se krásně. Ahoj. To, ty musíš taky říct ahoj vlastně. Ahoj. Nebo ty jsi pozdravila. Já jsem zamávala. Jo, tak jo takhle. No, tak můžeme ještě jedno. Pohodě. Ne, to je jedno. To klidně si jdeme ještě jedno. To je jedno. Tak dobrý. Tak jo.